Znáte ten pocit, když se objevíte na zcela neznámém místě úplně sám bez jakékoliv vzpomínky blízké tomuto místu? Nejspíše ne. Problém je, že já ano. Myslel jsem si, že je to jen hloupý sen. Noční můra, v níž jsem se ocitl zcela sám hluboko v jednom ze severních jehličnatých lesů. Vítr vysoko nade mnou ohýbal stromy a dopomáhal tak již dostatečně chladnému počasí mi znepříjemnit pobyt. Přesto jsem věděl, že tohle není sen. Nepotřeboval jsem se proto ani štípnout. Netrvalo dlouho a mně došlo, že má jediná šance je vydat se na cestu. Ne, že by se přede mnou rozprostírala cesta. Prostě jsem jen musel doufat, že se nebudu motat v kruzích. Pomalu se začalo stmívat. Měsíc ani nestačil vykouknout a už byl skryt za šedými mraky. Bez slunečního či měsíčního svitu se les měnil v jednu velkou černou šmouhu. Neviděl jsem ani na krok a větvičky, které mě jedna za druhou švihaly do obličeje, mi cestu nezlehčovaly. Přesto jsem nezastavoval. Pořád ve mně dřímala naděje, že brzy narazím na nějaké město nebo alespoň silnici. Netrvalo dlouho a opravdu se přede mnou objevilo slabé světlo. Zajásal jsem. Konečně se dostanu z této zpropadené noční můry. Skoro jsem se rozběhl za světlem. Když jsem se dostal blíž, zjistil jsem, že se přede mnou rozprostírá menší dřevěný domek. Světlo vyzařovalo jen z jednoho okna a bylo tak slabé, že jsem se bál, aby mi dům nezmizel před očima. To se však nestalo. A já již za chvíli netrpělivě ťukal na dveře. Ticho. Na zádech jsem pocítil onen nepříjemný pocit, že někdo stojí za mnou a sleduje mě. Všechny mé smysly mi říkaly, ať od toho domu odejdu. Tlak na mých zádech byl nesnesitelný, až jsem si myslel, že dveře vykopnu a majitele domu klidně omráčím, jestli bude něco namítat. Ale část mě si uvědomovala, že bych nebyl nikdy schopný vykopnout dveře. Znovu jsem tedy zaťukal. Za dveřmi jsem uslyšel tiché, váhavé kroky, ale já neměl čas na váhání. Naposledy jsem se rozhodl zaťukat. Strach mě měl v hrsti a mé pěstě narazily do dveří mnohem silněji, než jsem chtěl. Myslel jsem, že se osoba rozhodne otočit a nechat dveře zamčené, ale ty se svrzáním otevřely. Přejete si? Zezad dveří na mě vykoukla tvářička náctileté holky, která v sobě skrývala snad ještě větší strach, než jsem měl já. Ztratil jsem se. Naprosto nevím, kde sakra jsem. A les není zrovna přívětivý místo na cestování ve tmě. Dívka jen kývla a otevřela dveře tak, abych mohl projít. Udivovalo mě to. Nikdy bych nečekal, že to bude tak jednoduché, ale její pohled mě přesvědčil o tom, že pokud si nemáknu, zabouchne mi ty dveře před nosem a znovu je již neotevře. Neváhal jsem. Hned co obě mé nohy stály na podlaze bezpečně za prahem dveří, jsem si konečně oddechl. Dívka se však již vydala do vedlejší místnostky, odkud vycházelo světlo, které jsem viděl v lese. Kde máš rodiče? Zeptal jsem se, když jsem jí poslušně následoval do místnosti. Ta byla způsobně zařízená. Nechyběl menší gauč a krb, který oteploval celý dům. Pryč. No a řekl ti předtím, než odešli, že bys do domu neměla pouštět cizí lidi? Řekl mi, ať nepouštím dovnitř nikoho nebezpečného. Myslím si, že vyhladovělý tulák, který je promrzlý na kost, mi neublíží. Až do té chvíle jsem si neuvědomil, jaká mi je zima a že mi již párkrát zakručilo břiše. Děvče však bylo všímavější než já a tak po chvíli zmizelo do jiné z místností. Netrvalo dlouho, než se znovu objevila s miskou teplé polívky, skleničkou vody a dekou přehozenou přes rameno. Skleničku s miskou položila na malý konferenční stoleček před sedačkou a deku mi podala. Poděkoval jsem jí a posadil jsem se, zachumlan do deky na sedačku. Hladově jsem se pustil do polévky a nevšiml jsem si, že se posadila vedle mě a zaujatě mě pozorovala. Co jsi dělal v tom lese?
Zeptala se a svůj pohled zaměřila na oheň v krbu. Kdybych to jen věděl. Podíval jsem se na ní. Jak se vlastně jmenuješ? Její pohled se znovu přesunul na mě. Změřila si mě, jako by zvažovala, zda neudělala chybu, když se mě pozvala dovnitř. Ale pak jen zavrtěla hlavou. Jsem Laura. Natáhla ke mně ruku. Daniel. Ruku jsem přijal. Usmála se a pak se zase otočila k ohni. Jak ses tam dostal, Danieli? Mluvila tak vážně, až mi přišlo, že vedle mě nesedí ta 12letá holka, co mě pozvala dovnitř, ale někdo zcela jiný. Někdo, kdo si toho již nemálo prožil a právě nadešel čas, kdy mě má poučit ze svých znalostí. Ona byla ale stále jen dítě, které má to štěstí, že ho rodiče nechali večer doma úplně samotné. Upřímně, nevím. Poslední, co si pamatuji, je, že jsem jel domů z práce a pak mám černo. Z ničeho nic stojím uprostřed neznámého lesa a hledám aspoň jedinou známku civilizace. Podívala se na mě. V očích se jí zračila lítost. Bylo jí snad líto mě? Nebo jí bylo líto sama sebe, že má na krku šílence jako jsem já? Takže jsi další, zašeptala zlomeně. Další? To je jedno. Musíš mi teď věřit, pokud se chceš dostat z lesa. Měl jsem na ní hodně otázek, ale ona mě nenechala se zeptat byť jen na jedinou. Ignorovala můj zmatený pohled a vydala se ke dveřím ven. Teď? Jako jo, chci se dostat pryč, ale nevím, zda teď v noci je to nejlepší nápad. Je tam tma a zima a... Čekat na ráno by byla zbytečná ztráta času. Vezmi si tohle. Hodila po mně bundu a já ji neohrabaně chytil. Sama si vzala dlouhý kabát a svazek klíčů. Za chvíli již otevřela dveře ven a popoháněla mě ven se slovy, že čas plyne rychle a nemá v plánu na někoho čekat. Když jsme byli oba znovu v temném lese, zamkla dveře od dřevěného domku a bez váhání se vydala směrem hluboko do temnoty. Očekával jsem, že vytáhne baterku, ale nic takového neudělala. Jako by tu cestu znala nazpaměť. Zatímco já jsem ji nemotorně následoval, ona se rychlým krokem dostávala dál a dál a za chvíli jsem si již myslel, že mi úplně utekla, když se náhle zastavila. Jak jsem to věděl? Narazil jsem do ní. Vůbec jsem nečekal, že by se mohla při svém tempu zastavit. Příště si dávej pozor na cestu, hlupáku. Zasyčela a chytla mě kolem zápěstí. Následně mě táhla za sebou a já jsem litoval, že jsem nešel předtím o něco rychleji. Počkej. Zastavil jsem se a zaposlouchal se do okolní temnoty. Byla hluboká, až se zdálo, že nepropustí žádné světlo ani zvuk. Ale opak byl pravdou. Stačilo zašelestění větru. I to se neslo temnotou jako sluneční světlo za horkých letních dnů. A proto jsem nechápal, jak si Laura mohla nevšimnout faktu, že nás již dobrou chvíli někdo pronásleduje. Přesto na mě nechápavě hleděla a čekala, co udělám. Co se to... Její hlas se ztratil v temnotě. Už to také věděla. K naší smůle náš pronásledovatel už také tušil, že víme o jeho přítomnosti. Počkej tu. Zašeptala mi Laura do ucha, když kolem mě proklouzla a pustila mou ruku. Neboj se o mě, mám nůž. Byl jsem úplně mimo. 12letá holka, která má mnohem víc odvahy jak já, právě odkud si vytáhla nůž a vydala se jenom s ním do děsivé tmy najít něco, co bylo ještě děsivější než tma sama. A já? Já tam bezmocně stála, čekala, až mě zachrání o dobrých 15 let mladší holka. Připadal jsem si opravdu hloupě, ale přesto jsem se nezmohl ani na krok. Nebo aspoň do chvíle, než jsem zaslechl hlasitý výkřik. Věděl jsem, že patří Lauře, a že nadešel čas sebrat svého vnitřního hrdinu a vydat se jí pomoct.
Bohužel pro mě, můj vnitřní hrdina byl zvyklý se projevovat jen ve chvílích, kdy jsem flirtoval na baru s náhodnými ženami. A byl mi v tuhle chvíli úplně k ničemu. Se staženým ocasem jsem se přestavil k místu, odkud vyšel před nedlouhou chvílí křik. Pomalu jsem pokládal jednu nohu za druhou, dokud jsem neuslyšel přímo za sebou prasknout větev pod něčíma nohama. Rád bych řekl, že jsem měl co dělat, abych nevzal do zaječích. Ale bohužel pro mě jsem měl co dělat s tím, abych se vůbec nadechl. Nohy mi stuhly a já se nedokázal donutit udělat ani jeden krůček. Ucítil jsem na svém krku studeného ostří čepele. Člověk za mnou musel být o hlavu vyšší jak já, protože jsem cítil jeho dech na temeni hlavy. Věřil jsem, že zemřu. Tady a teď. Rukama nějakého psychopata, který ani nemá dostatek úcty k již brzy mrtvým a musí jim slintat na hlavu. Pak mi to ale došlo. To, co mi dopadlo na vlasy, nejsou sliny. Nůž zmizel z mého krku a mé splašené srdce se pomalu začalo sklidňovat. Trvalo jen chvíli, než se člověk za mnou zhroutil na zem. Měsíc se jako na náznak našeho malého vítězství ukázal. Jeho světlo bylo slabé, ale byla to příjemná změna. A já se mohl přesvědčit o druhu tekutiny, co jsem měl ve vlasech. Přejel jsem si dlaní po spocených vlasech a konečně se na ní podíval. Měl jsem na sobě krev člověka, co mě ještě před chvílí chtěl zabít. Lauro? Zašeptal jsem a pomalu se otočil. Konečně jsem jí po dlouhé době ve tmě viděl. Stála přímo přede mnou, zadýchaná a unavená, ale jako vítěz. Posloužil si jako dobré rozptýlení toho člověka, ale teď už musíme jít. Překročil jsem mrtvé tělo neznámého cizince a objevil jsem se u mladé dívky, co mi zachránila život. Sevřel jsem jí v pevném objetí a držel jsem se, abych se jí nerozbrečel na rameni. Ano, jsem zbabilec. Dokonce větší než 12letá holka, ale s tím již nic nenadělám. Byl jsem rád, že nejsem sám, protože jinak bych byl už dávno mrtvý. Máš ve vlasech krev? Zašeptala mi do ucha a objala mě nazpět. Usmál jsem se. Jo, já vím. Díky, že se mi zachránila život. Každou chvíli tam budeme. Opravdu? Stále se mi totiž neřekla, kam vlastně jdeme, takže trochu tápám. Byl jsem unavený. Hodně unavený. Šli jsme již přes 2 hodiny v lese osvětleným jedině měsíčním světem a utěšující slova od Laury, které se nesly v duchu. Už jenom chvíli a jsme tam. To jsem poslouchal opakovaně pořád. Připadal jsem si, jako kdybych byl já to dítě a ona dospělý, který musí každou chvíli mladšího utěšovat, že to již nebude trvat dlouho. Dělají to všichni rodiče. Nejspíše i ty její. Možná jí chybí. Třeba jsou pryč déle, než jsem si původně myslel. Doufala jsem, že je ti to jasné. Zastavila se a otočila se na mě. Její oči nebyly plné strachu jako ty moje a přesto vypadala trochu znepokojeně. Jdeme na konec lesa. Musel jsem se usmát. Slyšet ta slova bylo, jako kdyby vám po dlouhé cestě po poušti někdo dal láhev s vodou a řekl, že je jenom vaše. Chtěl jsem se vydat dál na cestu, ale Laura zůstala stát a dívala se na mě. Přemýšlel jsem, co říct, když jsem si uvědomila, že se nedívá na mě, ale za mě. V představách se mi objevovaly nejrůznější podoby té věci, která stojí někde za mými zády a nejspíše už nás dlouhou chvíli sleduje. Zavřel jsem oči a párkrát si dlouze vydechl a zase se nadechl. Pak jsem se otočil a připravil se otevřít oči. Chvíli mi trvalo, než jsem se přemluvil a konečně se podíval před sebe. Ale nic tam nebylo. Nic víc než jen stromy a pár keříků. Trochu naštvaně jsem se otočil a chtěl jsem pokárat Lauru za to, že si ze mě dělá srandu. Ale ani ona tam nebyla. Zmocnila se mě panika. Přece by mě tu jen tak nenechala. Ale v tom případě se jí muselo něco stát. Lauro? Nic.
Nezbývalo mi, než se vydat dál směrem, který mě původně vedla. Chtěl jsem vymyslet něco lepšího, ale neměl jsem ani tušení, zda odešla dobrovolně po vlastních nebo ji někdo odtáhl. Vydat se kterýmkoliv jiným směrem by mi přineslo akorát smůlu. Sakra. Naposledy jsem se rozhlédl po okolí a rychlými kroky jsem se vydal dál. V lese byl klid. Vítr ustal už dávno a zvěř jsem nepotkal ani jednu již od začátku mého velmi pohodlného pobytu na tomto místě. Jediné, co narušovalo dokonalý klid lesa, bylo občasné prasknutí větviček pod mýma nohama a můj přerývaný dech. Z rychlé chůze jsem přešel do běhu. Bylo toho na mě moc. Musel jsem se dostat z tohohle místa co nejrychleji. Les ale neměl konce. A já pochopil, že mi Laura zase lhala, když říkala, jak se naše cesta blíží ke konci. Studený vzduch mě pálil v krku a já zastavil. Promiň, promluvil na mě známý hlas. Pomalu jsem se otočil na náctiletou dívku, která mi slíbila, že mě odsud dostane. Za co se omlouváš? A kde jsi byla? Potřebovala jsem tě sem dostat ještě před svítáním a se mnou si šel moc pomalu. Zdržovala jsem tě, proto jsem na chvíli zmizela. Lauro, o čem to sakra meleš? Čekal jsem, kdy se na mě široce usměje a řekne, jak jsem jí na to hloupě naletěl. Ale nic takového se nestalo. Zdálo se, že svá slova myslí smrtelně vážně. Řekni mi, na co si pamatuješ těsně předtím, než jsi se sem dostal? Šel jsem z práce domů. Podrobněji by to nešlo? Zeptala se trochu otráveně. Zase na chvíli vypadala jako normální puberťačka. Byl večer. Pondělí, možná úterý. No, tak mi popiš tu cestu. Dobře, jak jsem řekl, byl večer. Kvůli něčemu jsem nemohla jet autem. Myslím, že bylo v opravně. Laura jen kývla a čekala, co řeknu dál. Všechno probíhalo normálně. Po cestě jsem potkal pár bezdomovců, kočku a pak jsem dorazil do domu. To je jako vážně? Snažím se ti tu pomoct, tak spolupracuj, Danieli. Nejspíše už jí opravdu docházela trpělivost. Povzdechl jsem se a rozpomínal se. Tak ještě jednou. Vyšel jsem z baráku, kde pracuji. Šel jsem podél knihovny a přitom jsem si říkal, že už opravdu musím vrátit tu detektivku, co jsem si vypůjčil. Tam jsem potkal také prvního bezdomovce. Spal. Pak se dlouho nic nedělo. Šel jsem obvyklou cestou. Proto jsem vytáhl mobil a kontroloval jsem zprávy. U obchodního centra jsem potkal druhého bezdomovce. Mám pocit, že tam jsem šel dovnitř. Koupil jsem kafe a šel dál. Volala mi kamarádka. Chtěla vědět, kdy budu mít čas, protože se chtěla setkat. Já už si opravdu nedokážu vzpomenout, proč se chtěla setkat. No, potom jsme si ještě dlouho povídali a v tu chvíli mi přiběhla přes cestu kočka. Byla černá. Udělal jsem se z toho srandu. Však víš, jak se říká, že když ti přeběhne přes cestu černá kočka, tak budeš mít smůlu. Byl jsem už skoro doma. Stačilo přejít silnici a... A pak jsem se to uvědomil. Nikdy jsem tu silnici celou nepřešel. Do očí se mi hrnuly slzy. Já jsem mrtvý. Proto Laura chtěla, abych si vzpomněl. Kdyby mi to řekla, nikdy bych jí nevěřil. Pokud jsem ale já po smrti, co je potom Laura? Je taky mrtvá? Lauro, ty jsi taky mrtvá? Je tohle snad posmrtný život? Budu k tobě zcela upřímná. Tohle, rozpřáhla ruce, by se dalo brát jako posmrtný život. Nenech se však ošálit. Je to něco jako druhá šance žít. Dobře, žít je silné slovo. Nazvala bych to spíše přežíváním. Člověk zde nemá pořádně co jíst nebo pít. Musíš být pořád ve střehu, ale to často nestačí. Přesto se lidé bojí zemřít i tady.
protože kdo ví, co přijde potom. Vytvořily se zde jisté skupiny, ale já preferuji samotu. A proto jsem musela s těmi skupinami vytvořit dohodu. Jinak bych tu moc dlouho nevydržela. Jak jsem již říkala, není zde co jíst. A co lidé dělají, když jim nezbude žádné jídlo? Uchýlí se ke kanibalismu. Cítil jsem se příšerně. Ještě stále jsem se nesmířil se svou první smrtí. A to už má přijít druhá. A nejspíše také ta poslední. Správně. Víš, Danieli, je mi to opravdu líto. Docela jsem si tě oblíbila, ale tenhle les nemá konec. Naposledy se na mě usmála. Otočila se na podpatku a pomalu mi mizela mezi stromy.